Pane starosto, v pondělí 3. března jste odjel na setkání na Valdek, kde se setkalo více starostů, jak ze Středočeského, tak i z Plzeňského kraje. A všichni jste jednali s ministrem obrany panem Stropnickým. O čem jednání byla a co jste si ze setkání odnesl? Tak včera 3.3. jsem se zúčastnil jednání s panem ministrem a velením vojenského újezdu Brdy na Valdeku ve vojenském prostoru. Na tomto setkání byli přítomní zástupci jak Středočeského kraje, obcí, podbrdských obcí Příbramská a Berounská a pak také takzvaní oponenti, to znamená kolegové starostové z Plzeňského kraje, z té druhé strany Brd, Strašice, Komárov, Zaječov. Co jsem si odnesl? Na této schůzce se prezentovaly vlastně všechny názory, které jsou dnes známé. To znamená, padly argumenty o tom, proč se vojenský újezd Brdy ruší, nebo proč je navržen ke zrušení z těch celkově 5 vojenských újezdů v České republice. Proč to tak má být? My jsme zastávali stanovisko a my, znamená to podbrdské obce a města, zastáváme názor, že vojenský újezd Brdy by se rušit neměl. Předložili jsme tam panu ministrovi i argumenty k tomu, proč by se tento prostor rušit neměl. Argumentovali jsme s tím, že jsme tady také od toho, abychom chránili životní prostředí. Ve vojenském újezdu je veliká zásoba na velmi kvalitní pitné vody. Domníváme se, že vojáci ve vojenském újezdu Brdy jsou jediní v této chvíli, kdo dokáží toto životní prostředí zabezpečit, protože žádná navrhovaná chráněná krajinná oblast toto nedokáže. Z řad kolegů Plzeňského kraje bylo argumentováno, že dnes je tam bezvládí v prostoru, že v oblasti patrických rybníků se prohání 4 kolky, kolony aut, spousta turistů, spousta lidí na kole. A my jsme argumentovali s tím, že právě tato neřízená doprava, neřízená turistika je zapříčiněna právě tím, že tento prostor nikdo nehlídá. Chráněná krajinná oblast to nedokáže ochránit. Vojáci ano. S tím jsme se setkali již v minulých letech. Po 10 let vojáci dokázali tento prostor ochránit jak v létě, tak v zimě. A co se týče ekonomických ukazatelů a technických, na pravidelných schůzkách, při kterých jsme se setkávali s představiteli vojenského újezdu, jsme požadovali jako starostové předložit ekonomickou analýzu o tom, co přivedlo ministerstvo obrany, aby navrhlo zrušení vojenského prostoru Brdy, protože ta částka 77 milionů nákladů na provoz vojenského újezdu Brdy, máme o ní pochybnosti. Jo. Je předkládána pouze v jedné kolonce bez podrobnější analýzy. Tato analýza jako ve formě zprávy na naše požadavky 2-3 roky dozadu nebyla nikdy vyslyšena, nikdy nebyla předložena, proto o té části pochybujeme a domníváme se, že jsou možná, protože ty otázníky tam musíme postavit, když nemáme ten rozklad, tu analýzu, takže nejsou pravdivá, jsou zkreslená, protože my máme údaje jiné, že částka skutečná je kolem 15 milionů. Ta částka 77 milionů se někomu prostě v této chvíli hodí, aby byl ten prostor navržen ke zrušení. A protože ministerstvo neustále odmítá tuto analýzu předložit, z toho vyplývají naše pochybnosti. Já jsem i toto včera sdělil panu ministrovi přímo z očí do očí, protože on vyslovil podivení, že neustále předkládáme stejné a stejné otázky a dostáváme na ně stejné a stejné odpovědi. Proč to děláme? A já jsem mu odpověděl, pane ministře, já se divím, že vy se divíte, že pokládáme stále stejné otázky a víte proč? Protože nám na naše otázky nejste schopni předložit informace, které od vás žádáme. Tuto analýzu jste nám nikdy nepředložili, takže předložte nám ji a my možná změníme názor, nebo si uděláme názor jiný. Pane starosto, a vyplynulo něco konkrétního z jednání? Tak z toho jednání, kterému jsem byl přítomen,
v podstatě nevyplynulo nic. Z mého pohledu nic. Argumenty padly z obou stran, jak ze Středočeského kraje, tak i z Plzeňského. Avšak závěr se nedělal žádný. Na mě to působilo dojmem toho, že pan ministr, protože je krátce ve funkci, tak neměl ty přesné informace, má je pouze z jedné strany, nemá je přímo u starostů. Chtěl si ověřit názory starostů. Názory starostů dostal, byť velmi rozdílné z obou stran, ale působilo to na mě dojmem, že si přišel s pevným názorem na stav věci odkliknout schůzku se starosty.